Tak a tady jedou holky, naše dobrodružky, který sjeli po první dráhu. Tak co, jaký to bylo? Jaký to bylo? Natálka se vůbec nebojí. No to je paráda, Štěpáne, jo? 38. 38, jo? No Štěpáne teda. Teda. Tak to musíme, Štěpáne, co? Teďka musíme, Štěpáne. Štěpáne, mluvím na tebe. Štěpáne, můžeš se otočit? Můžeš se na mě otočit, když na tebe mluvím? Ty si nechceš na mě otočit? Chci. A proč se neudělala hned? Chci říct, že musíme jet jak? No jak musíme jet? Rychle. No, rychle jít. No. Tak Náťa chce jet ještě jedno, to je jasný. Tak to je jasný. Ještě, a teď my pojedeme. No počkej, jste teďka dojeli, to žádný takový. Jo.